Přibyslavská pouť je tradičně pořádána poslední víkend v červnu. Letos tomu nebude jinak. Pouť se uskuteční tak jako vždy přímo na hlavním Bechyňově náměstí. Pro dopravu tudíž budou na celý víkend uzavřeny silnice, které náměstím prochází. Přibyslavská pouť je vlastně tradičního charakteru. Ona je spojená samozřejmě s takovým tím tradičním pouťovým zázemím, s pouťovými zábavami, které se pořádají ať už Dobré nebo v Přibyslavi, s výstavou chovatelů drobného zvířectva, ale samozřejmě je spojená také s množstvím různých uzavírek, které nastupují v různém režimu. V podstatě už ode dneška je uzavřena silnice druhé třídy a od pátku odpoledne od 13:00 bude uzavřena i silnice první třídy a objízdné trasy jsou vedeny ulicemi Tržiště a ulicemi Česká, pak následně přes Generála Luži a Příkopy. Samozřejmě je to komplikace pro řidiče i pro místní a letos je o to složitější, že společnost ČEZ Distribuce tady financuje přeložku kabelů, která bohužel nešla posunout do jiných termínů z nějakých koordinačních důvodů, takže zároveň jsou uzavřeny i některé trasy pro pěší. Svatojánská pouť v Přibyslavi na Havlíčkobrodsku nepatří k největším, ale má mnohaletou tradici. Je spojená samozřejmě se svátkem svatého Jana Křtitele, kdy náš kostel narození svatého Jana Křtitele vlastně slaví ten pouť už asi od počátku své existence. Každopádně, pokud se tady bavím s těmi, kdo přijíždí, tak vím, že starý pan Spilka jsem říkal, že zde byl poprvé na pouti v roce 1943 jako malý kluk. Až do neděle budou moci návštěvníci navštívit nejrůznější pouťová lákadla a nakoupit pouťové zboží ve stáncích prodejců.